Vyhrajte 27-palcový herní monitor s elegantním designem a dokonalým zakřivením. Obrazovka Gigabyte Aorus CV27F má Full HD VA panel s dobou odezvy 1 milisekundu 3 mprt a s obnovovací frekvencí až 165 Hz. Nechybí podpora pro AMD FreeSync 2, včetně Nvidia G-Sync. Tento monitor si vychutná kdokoliv, kdo očekává HDR a také chce populární zakřivení displeje, které napomáhá lepšímu zážitku z her. A díky již zmiňovanému panelu má CV27F lepší kvalitu obrazu a lepší vlastnosti ve srovnání s konkurencí. Nyní tato obrazovka může být vaše. Stačí odpovědět na soutěžní otázku. Jak se jmenuje funkce monitoru, která dokáže ovládat LED světla a přizpůsobuje jej okolí? Za A RGB Mode 2.0, RGB Fusion 2.0 nebo za C RGB Function 2.0. Nápovědu najdete na našem webu indian-tv.cz, kde je i soutěžní formulář, který je nutný pro účast vyplnit. Zúčastnit se jako vždy může kdokoliv, kdo žije na území České a Slovenské republiky. U závěrku a přesná pravidla najdete rovněž na soutěžním formuláři. Do soutěže můžete vložit své komunitní body a tak zvýšit svou šanci na výhru za svou aktivitu. Čím dříve do soutěže vstoupíte, tím větší šanci na výhru máte. Jeden soutěžící bere celý monitor. Nemusí se s nikým dělit. Haha, a to se vyplatí. Tak přejeme hodně štěstí. Více na indian-tv.cz nebo czc.cz.